Tak ahoj přátelé, my vás vítáme u nového dílu. Tentokrát jsem tu opět s Františkem Kšárou. Ahoj Františku. Zdar. Čau, čau. Sportovče. Jsem rád, že jsi mě opět pozval. Pojď tady a my tady teď blokujeme dopravu, protože my vám musíme říct, že to je důležitýho. Řekni nám, co se tady stalo. My totiž stojíme na místě, který je úplně pročaný řeznickou historií. Tady totiž stála brána svatého Františka, kterou řezníci v čele s Janem Vodičkou otevřeli Janu Lucemburskýmu, který vlastně vyjel jako nový král do Prahy a díky tomu my jako řezníci máme ve znaku lva. Ta brána tady stála jako první od Vltavy, řezníci prosíkali těma svýma šeročinama a vem si jako pro českou historii řeznickou to místo. No my kousek tady máme naše maso samozřejmě. Hele, a já bych tě ještě něco ukázal. Vali, můžeš, prosím tě? Já ti něco ukážu, nebo Valit něco ukáže a to budeš koukat. Ukaž to Františkovi. Ty brďo, dobrý. Tak tohle je ten řeznický lev. Akorát ten první neměl druhý ocas, ten měl jenom jeden. Ale teprve já to už neměl, který to byl král, dal ten druhý. Ale každopádně řeznická historie tady. Na dnešek máš jedničku. Krásný. To já nemám. Hele, tak jdeme se podívat, toto je řeznický. Jdeme do našeho masa. Tak jdeme. Tak mě veď, půjdeme už po chodníku, radši ne. A tady kluci. Jak jdeme vlastně z rohu Hradební a Řásnovky, co stála ta brána svatého Františka, ta tady v ulici Hradební přímo ulice nebyla. Tady dřív byl normálně příkop, kdy tady jak je ten barák, tak byly velký hradby. Prý ten příkop měl nějaký 3-4 metry a ty řezníci a lidi sem házeli všecko možné. Tady totiž byla na ulice, kde se poráželo, tady byly jatky. Tady pak je ulice Dlouhá, zároveň i Masná, kde byly dřív masní krámy a tady jsme vlastně v místech vlastně z jako staropražského řeznictví. Mm-hmm. Takže ta ulice musela být hrozná, protože když se popisuje, vlastně. Jak tady pak v létě lezly červy, jak to tady smrdělo, ale prostě teď jsme v místech jako nejstarší pražské historie. Co teda je zajímavé, že řezníci tady v těch místech taky měli starý řeznický hospody, kde řezníci měli své hospody, kde vlastně ty své výrobky prodávali. Dřív se teda hlavně dělali na řezníky a uznáře. Řezníci to byli ty, kteří ten vlastně dobytek koupili, odhadli, kolik má stát, správně ho zabili a de facto dělali jenom držkovou polívku. A uzenáři byli ty, kteří kupovali od řezníků maso a to vlastně zpracovávali primárně ho uděli nebo dělali z nich nějaký typicky vařený výrobky nebo právě klobásy. No. Super. Takže potom, když v 19. století byla vlastně taková ta sanace starý Prahy, co se říkalo, tak všechny tady ty baráky středověký se zbouraly, postavili se tady vlastně ty moderní. No. Hele, tam možná je tvoje řeznictví. Tam jako kousíček takový právě schovaný. Už to, jako, no. Už to vidím. Hele, tady by se možná krásně hodilo. Přes asi věděl by si, co znamená Ačko. No to je první písmeno v abecedě. Správně. A znamená to taky alup, alfa, samec jako vůdce. Ono totiž původem je to tady ten znak. A typli byste si, co to znamená. A je to secak jako řeznictví typický. Je to někdo? Hlava dejka s rohama. Tady ten znak byl prý z oblasti Blízkého východu a měli ho právě kmeny, který chovali dobytek. Že ten, kdo má maso, tak má sílu a energii. Proto je vždycky ten vůdce. To si pamatujte, že prostě vůdce znamená maso. A když si představíme světové mocnosti, jako je Amerika, Čína, bohužel i Rusko, tak oni mají největší produkci a spotřebu masa zároveň na světě. Takže furt to tak platí, že Ačko je prostě první písmo na abecedy a prostě lidi, co mají maso. Super. Tak jo. Tak Františku, konečně jsme tady. Já už mám takovej hlad, ty vado. Tak co tady všechno máš, co tady nabízíš, jak to tady je? Raj na zemi. Víš, je dobrý, že já musím říct, já si dám pivo normálně. Že já si dám pivo a ty si dáš něco dobrý, já společně s tebou. Já zrovna si říct, že v Praze je taky krásně, když jsme de facto v centru, je tady trošku blázinec, ale když je takový docela klid. Ale tady pěkně. Naše maso, no. My jsme to místo hledali nějakou dobu a jsem moc rád, že jsme našli. Jsou tady skvělí lidi, já už tady de facto nepracuju rok, protože jak jsou tady skvělí lidi, nemusím být všude. A no. To máš štěstí na lidi, protože mám štěstí na lidi, no. Musím říct, že je hrozně důležitý si lidi umět vychovat, být s nima, dát jim prostor a aby prostě pracovali a tady pracují lidi skvělí. Adam Zlatohlávek, Zituška, prostě skvělí lidi, no. Člověk musí uvědomit si, že je každý nahraditelný, že prostě je dobrý si udělat nějakého svého kolegu, zástupce, aby prostě jste se nám doplnili, pomáhali stejně jako ty máš ty svý studenty, šikovní kameramany a na ně jsem moc rád. No, společně jsme to vymysleli s klukama s ambientem, prostě styl, kdy dáš do kluby a Adámek je tady, ty jsi hodný. Nejlepší, co dům dál. Tak takhle na Bulhara to sníme. Tak, dejte si. Je tam pak trošku místa, že bychom vlítli dovnitř a podívali se. A pivo. Pivo si dám, no. Já nemůžu. On zase dá nějakou nealko nebo něco takového, ale. Dobrou chuť. Ty brďo. Ale tohle je právě ta naše sekačka, no. Nazdar, Mekle. Jo,
klasicky promíchaná růčo, trošku se rozpadá. Jsme viděli v minulém díle vlastně. Tak. Dělali jsme takovou, dobře, v minulém díle, jak jsme, jo, no. To je blbej, jak už taky zapomíná, furt taky melu. No, obyčejný chleba, hořtice, okurka, to naše sekačka. Dáme si ji tady, nebo spíš budeme trošku do stínu, jak to vidíš? Hele, jak chce, že se tam místo, tak můžeme i do stínu. No já mám docela spařenou p***, tak ty, ale. Tak jdeme do stínu, pojďte s náma se pojedu vnitř. Ono to naše maso se dokonalo jako vměstnal do prostoru, tedy taková nudle. To znamená, tady je prostor, kde se prodává, kde prostě vejde host, objedná si nebo si nakoupí. Tady pak máme vlastně prostor, kde všude je vidět. To byla právě věc, když jsme tady poprvé otevřeli a strhli pryč papíry z té výlohy, tak já jsem říkal, já jsem teď Richard v zoologické zahradě, který ho vidí jako nahatýho. No a člověk tady fakt musí dávat pozor na to, co dělá, ale kladem samozřejmě důraz na to, aby jsme dělali tady skvělou práci. To znamená, tady už je prostor za pultem, kde vlastně máme využitý prostor na skladování uzenin a tady se vlastně prodává, zároveň přistává jídlo, protože ten koncept byl řeznictví s bystrem a nakonec díky jako obrovskému zájmu, jak Čechů, tak hlavně turistů, je to spíš jakoby, spíš bystro s řeznictvím. Tady je super klasika bourárna, kde kluci ve 12 stupních, kdy jim vlastně denně z jenče zavážím, jak jste byli minulý, byli věnči, tak vlastně stařený maso, vizuální maso, to maso se vždycky přiveze vlastně buď to už v dílech, nebo v půlkách, ve čtvrtích, každý den se rozbourá. A tady pak je ještě pasáž, tu jsme otevřeli pár měsíců po otevření, v listopadu 2014, tak právě tady to je vlastně prodejnička, která funguje v pasáži a je to řeznictví vlastně na rychlej nákup, chci si nakoupit rychle nějakou krajinou uzeninu, chci si dát parek v lohlíku a do toho tady vlastně vychystáváme e-shop. No. Takže tolikle je vlastně naše maso, já vždycky říkám akorát na záchod, na sprchu a do šatny vidět není, ale jinak je to všechno kompletně otevřený. Pěkný, fakt pěkný, ale. Tak tak, já teda mám hrozný hlad. Já taky, pojď už se najíst. Dáme si tu vodu a najíme si, já vám to pak ještě ukážu. Jo? Super. Zařiď si to potřebuješ, já se jenom tady rychle najím. Hned přijď. Tak Honzíku, tohle je to naše království. Hele, nádherný. Ale stačí fakt malý pult, že je velký, 10-metrovej, to mají všude. A ono to maso musí furt držet prostě svěží. Samozřejmě je 50 dnů starý, ale přitom je čerstvý. To samý s uzeninou, zbytečné velký komínky, vždycky čerstvě dokrajovaná, to je zituška profí. A k tomuhle vlastně si nakoupíš a zároveň dostaneš hlad, protože za tebou vidíš, jak se to opejká, no smaží. Vidím, právě no. Hele, ta nabídka je strašně jednoduchá. Děláme prostě ořátý párek, co si teda lidi strašně zvykli, tak jsou burgery, co děláme, se sejrem, sekačkovou se, tatarák, pastrámy. A si to všechno objednáme, aby jsme vyzkoušeli. A dáma poprosím teda, protože aby jsme vyzkoušeli to stařený, tak maso z jelovice vystařený, teď nějaký 60 dnů vystařená. Třeštického prase, ty si dáme 4 kotlety, objednali bychom potom ještě 2 sekačky, potom bychom si dali 2 tataráky, a jestli byste byli tak hodní z toho sušeného, že byste nám dali třeba trošku šunky, trošku šeři na talíř, mes chlebem a hořčicí a okurkou, a 4 cheeseburgy jsem zapomněl, že my máme totiž hlad, tak to musí. Já hrozně rád jím, to je úplně až moje prokletí. Hele, já nejsem líně se nažrat. Krásně, ale pak je to krásné. Já jsem tady nikdy nebyl, přiznávám se, že jsem fakt nikdy nebyl. Ale my jsme to fakt koncipovali jako řeznictví s malým bystrem a nakonec je to spíš bystro řeznictvím. Nádherný. Je super, že jsem chodil z celého světa a já říkám, je to skvělý, že můžeme jako českou kvalitu perfektního českého masa ukázat lidem, co tady prostě je. No. Pak je to nádherný a klobouk. To mám rád, že tady seš. Bych měl klobouk, jsem nám dal. Super. Tak ty studenti ať na neumřou hlady, viď? Vlastně, když jsme byli na poslední chvíli, tam nebyl rohlík nic, tam byly akorát párky a to, tak tady si dáme ještě dobrý chleba a okurku, no. Tak prosím tě, co si to pro nás tady připravil? Takový krásný talíř, co tady všechno máme? To je takové jednoduše, já říkám na bulhara naházený, ale prostě tak to je. Určitě první věc, pražská šunka, která je chuťově nejjemnější. Pražská šunka celý, vlastně celá kejta, nasolená 14 dní. Pak ji udíme, přes noc vaříme. To je dobrá tak, jak je. Prostě tomu nedávám nic jiného, než možná chleba, hořčici, okurku, ale takhle za mě nejzákladnější. Pak bych vyzkoušel. Já jdu hned do ní, jo. Jdeme do ní. Dobrý nechat trošku díl na jazyku, protože ta šunka nejdřív v začátku cítíš jako odpor toho masa, jak do ní musíš kousnout. Potom cítíš tu slanost a teprve potom přichází ta šunková chuť, která v té šunce není dodaná, ale musí se vytvořit. To je důležitá věc. Tady, jak jsme viděli věnči, bresaola, sušená kulatá plec, pak klasická sušená plec z přeštíka, pak je kousek tučního odbučku a pak co děláme čistě z ovězího salám. Jenom z ovězího.
Jenči neviděli, ale to čistě hovězí salám a ten tuk je vlastně hovězí lůj. Tak pojďte ochutnat. Nechte si ty věci, než je dáte do pusy, podívejte se, přivoňte si a pak, až je dáte do pusy, tak nechte klidně pár vteřin na jazyku, než je začnete vlastně polikat. Pak teprve rozkousat a pak teprve spolknout. Vždycky základem je samozřejmě, jak to vypadá, ale pro mě základem, jak to voní. To prostě musí nějak vonět a musí to pak nějak chutnat, protože když dáte nějaký dochucovadlo, látku, která prostě vám okamžitě chutná, glutaman, prostě základ asijské kuchyně a prostě všeho, co jako má nám chutnat, tak když tam ten glutaman není, když tam ta chuť vysloveně přirozeně vytvořená, tak ona nepřichází hned, ale přichází právě skoro ke konci, prostě v průběhu toho, jak to jíte. Jakmile tam je dochucovadlo, tak okamžitě cítíte vlastně, jak vás lehonce začnou pálit rty a už cítíte okamžitě tu chuť, která prostě za mě má být ta vytvořená, tak jak to ukazujete vy ve škole, na videích a... Tak tady máme pastrámy, je to vlastně starý židovský recept, který se převez do Ameriky a z Ameriky se zase vlastně převez na zpátek. Je to jednoduše solený, uzený, hovězí, ještě k tomu vařený, samozřejmě někdo řekne, že tam má být nějaký koření, ale my ho děláme takhle, jak je prostě jenom solený maso, vyudit, uvařit a jenom ho se přihřejeme na plotně a to je všecko. Tak taky koření. Takhle ochutnejte. Taky 14 dní to je v láku. To se úplně sype. Hele, ochutnali jsme pastrámy, ochutnali jsme tady ty salámy, praskou šunku. Hele, musím říct, že všechno super zatím. Tak to jsem rád, že mám. Objednali jsme ten cheeseburger, klasickou věc, která... Hele, to prostě, můžeš mít všelaký jídlo, ale až tam prostě hamburger, a protože každý řekne, že, jako, že ho chce, to je věc. Jo. Jedna známá burgerna tady v Praze udělala novou restauraci, kde ty burgery nedali. A lidi tam přišli a řekli, kde máte ty burgery. Black Dog, nevím, jestli znáš, tak Berouně právě Američan otevřel burgeranu skvělou a udělali právě v Praze Berou maso od nás, takže... Těšíte se na burgera? Míro, těšíš se na burgera? Těšíš se na burgera? No. To jsme rádi. No, vidí takovou jako jednoduchou řeznickou verzi, ale musíte na tom nelíp povídat, když to pak vidíme právě. To je prostě krása. Jo, je to tak. Tak to dojeste. Pozornej. Krásná práce. Sežerem, děkuju. Tak to náčiní. Krásný. Ta papíďa. Ten burger Tatarák jsou úplně jako geniálně jednoduchý jídla. Na burger se používá základní poměr 50 krk, 25 žebro, 25 hrudí, nebo nějaký maso z plece nebo z pupku. Ale musí tam být prostě tučnost, ideálně těch 20%. Jenom se lehce opeče, děláme ho standardně medium rare. Moravský sejra z Kroměříče v firmě Taurus, která dělá perfektní tak jako styl berkéze, říkají mu horský sejra, hořčice, vůkurka, cibule. Klasický cheese, my ho jako rozpůlíme, aby ho lidi prostě vmáčkli do pusy. Tatarák, co děláme standardně z vrchního šálu ze zadního masa, hořčice, vůkurka, cibule, úplně jako jednoduchý český řeznický tatarák. No, tohle jsou takový naše jednoduchý jídla, no. Tak se do toho puste. Super. Já jsem to za ten začátek objednal takhle. To je super. Vemte si každý půlku a kdyby bylo málo, tak my ještě samozřejmě přiobjednáme, jo. Tak jdem do toho. Čeká nás tam ještě nějaký steakový maso. To je gastroporno, hele, co ti budu vyprávět. Mělo by to být dobrý. Je to. Měla by ta houska být rozpečená tak, aby vlastně se ten povrch zapek, aby vlastně jako lehce vpila tu chuť toho masa a tu šťávu teda z toho masa. Sejra se jednoduše, my jsme různě přemýšleli, jestli v plátkách nebo na strouhaném, na ferovku semelem. A semletej takovou kuličku hodíme na plotnu, ona s tím rozkvaří a tu rozkvařenou kuličku právě dáme na ten burger, no. To je právě, jde to sice jako malá houska, klasická, ale 180 gramů masa, my jsme zkoušeli různý velikosti. A člověče, důležitý je, to burgerový maso, když ho meleš, tak ho vůbec nesolit. Já úplně slintnám, jak to nemůžu to, úplně těším. Je vlastně to maso semleš, nesmí být zasolený. Jakmile to dí zasolíš, tak tam se zvýší vaznost a ten burger má konzistenci karbonátu, takovýho napruženýho. Ale to maso ty solíš, až když ho těsně dáváš na ten grill, to znamená semleš nezasolený, tak ono v tu chvíli si furt zachovává vlastně vlastnost toho stejku. Že takový jakoby vláčný vevnitř pustí ti trošku šťávy a to je jednoduchá věc. To je paráda, ale fakt jako... To jsme na čtyřku, nebo na nějakou? To jsme na čtyřku. Šestku máme. Je pravda, že to vypadá jako čtyřka, ale mělo by to být šestka. Jedna dobrý dotaz. Chválím. Ono totiž, to maso tam musí být přiznaný za mě. Když totiž, tím děláš jako menší jemnost, tím to sice jako drží pohromadě, ale ta jemnost, no. Františku, já už se tady těším na ten tatarák.
Jdeme do něj. Můžu to odkusit? Já si myslím, že jo. Tady do toho. Hele, česnek už jsem si tam dal. Já bych zase něco řekl, aby se to vypípli, to nejde. My jsme se museli trošku přehodit, protože ty lidi už nás tady vytlačovali. Ne, úplně v pohodě, to je to normální. Pohodě. A tak to má být, ale. Vem si, tlačinka ve všech formách, to k řeznictví prostě patří. A vemte si, jak funguje, když jdete kolem obchodu restaurace, de facto nikdo není, nebo tam sedí jeden člověk nebo dva lidi. A půjdete kolem obchodu, kde se prostě ty lidi mačkají. Někoho to sice odradí. Ale prostě člověka, který má rád život, řekne, ty, tam se něco děje, tam normálně chci ochutnat. Když tam ještě voní, ty brďo. To je. Ochutnejte schválně, možná si ho třeba trošičku dosolíte, ale měl by být takhle fajn. Je to zase kolega Tomáš Karpíšek, chytrý hrozně chlap, tak přinesli jsme normálně maso, on přines hořčici, okurku, bílou cibuli, trošičku oleje, takhle jsme to zamíchali a prostě ho takhle děláme de facto od začátku, vidět, dáme. Tatarák. Výborný, výborný. Ale ono jako existuje spousty druhů a receptů a určitě se tě bude spousta lidí ptát, co se do toho tataráku jako dává, nebo co by si měl, ale když máš dobrý maso, tak nepotřebuje de facto nic, stačí ti fakt jenom trošičku soli, možná malinko oleje, ale jinak to maso. Tipli byste si, kde vznikl tatarák, nebo proč se tatarák jmenuje tatarák? To říkám pamětno, jestli v jedna videu. Tak schválně, jakou máte verzi? Tatarové to měli kus masa pod sedlem. To je fakt jako dobrá verze, ale představ si, že by fakt ten spocený kůň by ti to maso, tyjo, to muselo být. No to, jak se říká slušně, sračka. To teda jo. No, oni to kousali, ne? To zní sice dobře, ale vemte si reálně, to by fakt neprošlo normálně. Tartare znamená ve francouzštině nasekaný. Takže vlastně nasekaný syrový maso, tatarák je od slova tartare. Kdy ty základní recepty právě počítají se šalotkou. Nádherně ještě se nabízí slovo, že dost často se právě kombinoval i někdo říká i s tatarskou omáčkou, znova jako nasekanou věcí, znamená nasekaný okurky na majonézy. Ale majonéza, taky geniální věc, která prý vznikla tak, že jeden kuchař pro Napoleona právě na Malorce, což je anglicky Majorka, tak udělal právě z olivového oleje a z vajíček prostě omáčku, majonézu a taky úplně geniální věc. A musí jako tatarák s majonézou, úplně geniální teda taky. Takže ono těch receptů existuje spousty, ale základem je prostě dobrý voňavý maso, no. Kluci, pojďte si dát taky pojďte, to. Pojďte. Namažte si. Že mi namažete. My si teď dáme tatarák a za chvilku se ozvám. Tak. O 2 minuty později. Už to nesou. Ne, tady to jde rychle. Jako. Na to, kolik tady lidí, to je poprv. Ono totiž to je důležité si říct, že dobře udělaný steak má svůj čas a dobrý steak u nějaký vejce může trvat třeba půl hodiny, dokonce i 3/4 hodiny, prostě to je... Na dobrou věc si musíš počítat. Jo, je to tak. A rád. Je to tak. Teď právě jak už povídáme a furt o něčem, jak je člověk příjemně unavený, je by na půl hodiny gaučing, pak by řekli, fanoušku, probuď se, bude masíčko, a by řekl, to je dobře. Jednoduchá věc, jenom nafilidovaný maso, kotleta z přeštíka a stařený roštěnec z jalovice. Dokud si to ochutnáme, co? Jdeme do toho. Jdeme rukama, ne normálně. Jdeme zase rukama. Pojďte si šáhnout. Ale, za mě teda malinko lepší ochutnat to jemnější maso z přeštíka a teprve potom to výraznější z jalovice. Já si vzal jalovici hned. Jo, to nebude. Já si pokoušu kostičku, pojď princezna taky. To maso je jenom posolený. Malinko to úplně miniaturně pepře. Tohle je přeštík teda, jo? 45? U toroštěnce je dobrý vědět, že vždycky ten prostředek bývá nejmější, to je právě to oko. Rib eye, to oko. Ty kraje jsou vždycky trošku pevnější a chuťově výraznější. To znamená, já jako chlap vždycky si sním ty kraje, které mě chutnají víc a vlastně lidem, holkám, dětem spíš nechám ten prostředek. Tady třeba pro ně zase lepší, že tak chuťově výrazný, že u toho stařeného masa čím blíž ke kraji, tím je to vlastně výraznější. Tam je dobrý se nemát i kousnout do toho tuku, ten tuk má prostě takovouhle chuť, takhle to je za nás správně. To je paráda, super. Teď až dojíme, tak se ještě budeme podívat, že občas je tady blázinec. Tak vedle máme tu pasáž, že se prostě prodávají věci, tak šup do ruky, padají v rohlíku. A můžeme jít do výhru velkého města. Super, jo. Tak to dojíme a jdeme se pár do prodejny. Tak jsme se nadspali, pojď, já vám ještě ukážu, jak to vypadá v té pasáži. Jsem úplně předspanej, ty vero.
Ale jako dobře, jak pokojíčku. Ale musíš mi ještě obsahodního řidiče, ty všecko odřídíš, ale... Budu muset ještě mít řidiče. Řidiče, sekretářku. Tak se pojďte podívat. Tady je právě ten dobrý klid. Den. Když teda klid tady taky nebejvá, což je teď celkem výjimečný, ale Marián s Danuškou, to jsou paní prodavači normálně. Že Marián je tak skvělý chlap, jsem moc rád, že tady je, že když on prodává, nabízí a to, za tebou právě jsou připravený uzeniny už v balíčkách, je tam samozřejmě tatarák, hamburger, nějaký maso, běžný sortiment, který prostě slouží, že vepředu blázinec, chtějí si nakoupit, chtějí si dát párek v rohlíku, tak pasáž, do toho hezky funguje e-shop, tady pod naším masem se přímo dělá, jednoduše tatarák. Tatarák prostě. I s chladem, jednoduše tatarák. Dobrý člověče. Jdu domů, chci si vzít u Vltavy, no, jen topinka, že se tam nedá dát, no, potom jasně. Zvolne, no. Jasně, ale to je super nápad. Je to čistě jenom prostě zabalená uzenina. Takže tak, takže tohle je to naše království, no. Naše ale maso. Fakt to děláte hezky. Pando, snažíme se. Ještě jednou díky za to, že jsi děkuji, jsi přijel, kdyby kdykoliv zase cokoliv, přijďte, vždy rád vás uvidím, hele, že děláte skvělou práci. Já jsem nadšenej, ty fakt to děláš dobře. Kdyby děkujem. To takhle dělali všichni, hele, tak ten svět a snažíme je prostě se. Jiný, no. Musíme se snažit, my Češi. Přesně tak, hele. Pando, přátelé, tohle byl krásný díl tady od Pandy Kšany a myslím si, že bylo to úžasný, hele, já jsem plnej dojmu a jestli se vám to taky líbilo jako nám, tak prosím vás, dejte tam like. Hoďte tam zvoneček a odběr, ať vám neuteče další pěkný video. Jak to bylo s tím hadogenu, s tím, jak tam můžete dávat i ty, že se zapíchnou do zvířat, nevadí to. Přátelé, máme samozřejmě Hero Hero tady pod videem, no, se můžete důležitý podívat. Tak na videa, který prostě mají nějaký bonus, který nemůžou být na YouTube, mrkněte na to, zaregistrujte se a my se na vás budeme těšit u dalšího dílu. Mějte se hezky. Tak mějte ahoj. Se, ahoj, někde na video. Ahoj.